večer všichni, kteří jste tak chytře zapnuli své televizory právě v momentě, když jsem se vám objevil na obrazovce. Zahajují druhý pořad našeho seriálu. No, a už nevím, o čem mluvit. To jsem celý já. Já, když nevím, co mám říct, tak mlčím. Já jsem ještě z té staré školy. Když nevím, tak mlčím. To já už jako dítě jsem za to dostával honoráře. Ano, od sestřenic. To já tehda měl oči všude. A to bylo o čem mlčet. To já mlčím jako hrob. Jako hrob. Mě taky dokonce vykopali. Z pohostinství. To byla hlína. Je. I kříž nade mnou udělali. Ale já mlčím jako hrob. Jak? Vážení přátelé, jdu se vás ujmout. Od této chvíle jste v dobrých rukou. A do té chvíle byli v čem? Náš přítel Hrob myslel svůj výstup zaručeně dobře, to bylo dobře myšleno, ovšem jaksi nedostatek zkušeností a inteligence a tak mu nedovolil, aby jako to náležitě rozvinul a aby odevzdal solidní práci. Teď nás zde nechá o samotě, že? Že? O čem? O samotě, že? No tak dobře, ale jenom chvíli. Já ještě přijdu. Tak já musím teď rychle, jo, prosím vás, tak v rychlosti ohlašuju, že teď přistoupí k mikrofonu Hana Pacltová. Když ráno vstanu z postele, tak už je poledne. A do večera vesele, hlava ti se šedne. Čas letí jako střežení, nad kterým prácká byč. Člověk se párkrát vožení a hned je mládí pryč. Ve škole sedíš a nedotáš při časování sloves. Stár, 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 až přijdeš na to, že už máš bousy jako olej a že je všechno marné. Oh, oh, oh. Čas letí jako spřežení, nad kterým práská byč. Člověk se párkrát ožení a hned je mládí. Nad
člověk se párkrát požení. A hned je mládí pryč. Bylo moc hezky řečeno s tím spřežením té písni, že? To byl skutečně výstižný text. Ten umělec to skutečně tak nějak jako pěkně sepsal. Já to totiž můžu docenit, poněvadž zrovna nedávno jsem se střetl s časem. Připravil mě teda pěkný šok. Čas. Čas totiž jedná velice záludně mnohdy. A mě, jak říkám, připravil pěkný šok a já jsem se rozhodl, že ani vás neušetřím a že i vám připomenu, jak se vlastně věci mají. Dobrý večer. Tím se nenechte vejlit, jo? To taky přišla za mnou, tak velice slušně pozdravila. Já netušil, jaká je zatím zrada. Já jsem se jenom ptal, co si přejete? Přišla jsem se na vás podívat. No, to mám rád, víte, když někdo řekne, přišla jsem se na vás podívat. To... Co se dá na to říct, jo? Přišla jste se podívat, tak se podívejte, nebo... Prostě, tak jsem mírně znervozněl, říkal jsem si, co asi o co jde. A byl jsem jako ochoten a připraven zahrát věc do autu, jak se říká. A tak jsem říkal, prosím podívat, to je možný, já se pozeptám, jestli v divadle bude nějaká ta sesle volná a... Odkvačil jsem, jak se říká. Já jsem odkvačil. To jsem totiž netušil, že ta dáma, která se přišla na mě podívat, že to je Zuzanka Vrbová. Se kterou jsem před léty dnes a denně zpíval v divadle Sluníčka, sluníčka, jo, popojdi maličko. Tak Zuzanka Vrbová se za mnou přišla podívat. Má na sobě takový televizní šatečky, že jo? Ona je jako vlastně takový chodící monoskop. Můžete si na ní seřídit obrazovku. Ona takhle postojí chvilinku. Můžete si, jestli to máte v pořádku. Dobrý, jo? Máte to? Tak děkuji jménem diváků. To sluníčko... To byla krásná věc, že jo? Ale to nebyla první písnička, kterou si zpívala u nás. Jestli pak by si vzpomněla na tu úplně první, Koušimí. První byla tahle ta. Pane Šejdru, prosím vás, rozvážte to. Vlákne jsou zlaté tušky, očka svatojánské mušky, úsměv jako lžíce medu, a besedu nedovedu. To byla píseň Měsíční holčičky ze hry Ukradený. Ukradený měsíc. Hudbu složil Jiří Šlitr, slova Jiří Suchý. No a bylo mě tak 9-10 let, když jsem zpívala. 9-10 let? No dneska už mi to moc... Nesedí ti to nějak, že jo? Už přece jenom tak něco jinýho. Ono to sluníčko, to by taky moc už dneska asi nesedělo, že jo? Že bychom to zkusili schválně. Pane... Sluníčko, popojdi maličko, sedíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zájem.
taky, to nejde. Čas letí jako spřežení a píseň Sluníčko, sluníčko to dokazuje, řekl bych, líp než píseň Čas letí jako spřežení. Já jsem totiž myslel, víš, že si zase spolu tak nějak zaspíváme, no a tohle to už pro tebe není, to já vím, není už co zpívat. A za ten šok, který si mě připravila, jsem si připravil takový jeden malej. No tak není to, je to něco mezi šokem a překvapením spíš, abych tak řekl pravdu. Sice představím tě dvě nástupkyni a sice je to slečna Magda Křížková na pracoviště. Slečna Magda Křížková, to je slečna Zuzanka Vrbová, jsi svobodná, jo? Víš, takhle jsi byla velká, když jsme spolu zpívali Sluníčko, sluníčko, a takhle budeš velká, až budu s tebou zpívat Už dávno nejde. A teďka bychom Zuzance něco zaspívali. Zuzanka se bude posadit a bude se na nás koukat a budeme zpívat extra pro ní nějakou písničku. Co by to tak mohlo být? No, snad to, co jsme si domluvili, ne? My jsme jen, zpěváci, zpěváci toulaví. Co máme, co máme na práci, to každej moula ví. Štěstí nám do posud, do klína nespadlo. Věříme,
věříme na osud. Věříme na osud. Hrajeme divadlo. Zpíváme. Zpíváme. Za sedm šestáků. Za kilo. Za kilo. Dva rohu. Dva rohu. Za buchtu bez smáku. Každej moula ví. Nikdo nás nehledá, nikdo nás nehledá, nikdo nás nečeká. Zpíváme, kde se dá, zpíváme, kde se dá, přišli jsme zdaleka. A nikdo nás, nikdo nás nešetří, nemáme doklady. Tragedie s máslem, která se udála jinak ve slušné restauraci u Hovnivála závod 03. Jak ji popsal odpovědný vedoucí, soudruh. Chcete tiše jako pěna, slyšte moje zpívání. Mezi vámi žena, tak ať domů uhání. Vlasy se vám budou věžit, jestliže to nespletu. Kdo z vás by to nemohl přežít, ať jde na toaletu. Je, babada, babada, je, babada, babada. Ježišmarja, to byla tragédie. Stalo se to za svítání, při nějaké zábavě. Když pan hrdí pro zasmání, nosil máclo na hlavě. Jeden hrubec jménem Kesl, jen aby se pobavil. Když pan hrdí máslo nesl, tak mu nohu nastavil. Krista pána, to byla tragédie. Jak pan vrchní náhled na kop, pan chudák na bradu, vzal se svýho na kop a to hrnou dozadu. A že tohle počínání zřejmě až do nebeční. Ufat ke srste nadání přímo na kost lebeční. Pano Maria, to byla tragédie. A když pak chtěl jeden z hostů proléka se ježetin, uhodil se hlavou o stůl, zůstal pod ním ležetin. A jak všichni pod tím stolem pěkně svorně leželi, vešel hajný kamizole a řekl, že je zastřelý. Je,
Tomáško, to byla tragédie. Kde kdo z hostů pochyboval, že to hajnej udělá? On však, aby exceloval, vzelil kesla do čela. Hajny mu pak došly roky, tak se začal chvástati, že on během další sloky ty dva pašbou umlátí. Svatý Jene Nepomucký, to byla tragédie. Restaurace skoro celá začala mručet údivem. Pažkou to, že neudělá, udělal to kladivem. Toho byly nepoučení, které nám i odsáclo. Pamatuj, že hlava není místem hodným pro máslo. Můj titon do kolenatej, to byla tragédie. Byl smíšik, varhany, závoj a zlik, pohnutý hlas, ještě je čas, láska je vášeň a zvyk. Oh, yeah. Mendelssohn zvony a strach, dej pozor na krále šach. Oči odkláče, hvězda omdlela a světlo a rozsvetlý růd. Šampaň a whisky a rum, to jsou vypije, bílá lilie, hudba a tararabum. Svědek a rost, 20 dní noc, polivku moc, pak už jen ráno a zost. To je, pak už jen ráno a zost, pak už jen ráno. Děkuji Heleně Blehárové a haló, mladíku. Co je? Jak on na to slyší, to je gratulá. Pojď sem, pojď sem. Nemůžu, nemám čas. To je správná připomínka. My nemáme čas. Totiž na to jsem přišel, my nemáme čas. Čas má nás a dělá si s námi prostě, co se mu zamane. Co se mu zamane, tu vlasy nám odbarví. Tu usnesení odvane. Tu Zuzanku Vrbovou na nás poštve. Tu kalhoty zúží, takže je neoblékneme. To je hajzlík ten čas. To ti řeknu, ale nejlepší je nevšímat si ho. Já si ho nevšímám, já si říkám, vždyť jsem vlastně jenom, vlastně pořád jsem školák.
No tak ty si to můžeš říkat, poněvadž jak si ty tvý duševní obzory jako nejsou o moc rozdílnější, že? Ovšem co já třeba, já si nemůžu namlouvat, že jsem školák, poněvadž přece jenom o tom životě už vím věci, který by zrovna školák vědět nemusel taky. Co ty víš, co školáci vědí? Hele, tohleto, kdo vlastně vymyslel čas? Hodináři. Darebáci jedny. To nemůžeš takhle hned se obořit na hodináře. Prosím, teda hodináři možná, jo, ale jestli, tak to byli takový ty hodináři, ty pradávní, ty sluneční hodináři, že jo, nebo přesejpací hodináři. Poněvadž ty si třeba vymysleli čas a vy měli co prodávat, ovšem dneska už jako hodináři za nic nemůžou, to tenkrát, ovšem taky od té doby. Od té doby v tom lítáme taky, od té doby se nám ten čas soustavně jako vymyká, vysmekává se nám. Že jo? My třeba, my lítáme v povětří, to jo, to dovedeme. No, na to jsme jim dobrý, lítat v povětří. Na to jo. My třeba přetváříme přírodu. Jo, na to jsme kadeti, přetváříme. Tak se uklidni, jo. My třeba pomýšlíme na hvězdy. Jo, lítat na hvězdy. A co tramvaje? Kverulant. Od kverula a kverula. Zkrátka, chtěl jsem říct tohleto, že my lítáme v povětří, přetváříme přírodu, na hvězdy pomýšlíme, ale nikdo se nezabývá tím, jak zastavit čas. Čas nám uniká a nikdo nepomýšlí na to, jak ho zadržet. Jak to? Já ano. No, když říkám, nikdo nepomýšlí, jak ten čas zadržet. Náhodou já to mám vymyšlený. Mně se to podaří. Uvidíš. Školák promluvil, no. Já vám řeknu, tyhle ty lidi jsou na tom nejlíp. Ty se mají nejlíp, poněvadž, jo, oni jdou tím životem, oni mají všechno vyřešený, že jo, žádný problémy, závidím takovýmhle lidem. Oni jdou, čas nám uniká, to oni netušejí samozřejmě, že zub času hlodá, a není dentisty, který by si s tou šestkou vlevo dole poradil, já. Ach, to bylo krásně řečený. No, tak já jdu. Tak ahoj školáku. Repetente, jo. Stalo se modou sezóny do nepravostí rázně tepat. Kaiser rock jde do fazóny, mě ale nikdy dobře nepad. A proto marně čekáte, kdy k tepání se přikročí. Mám oči sněhem zaváté a po babičce klokočí. Se, proč jsem za 100 let se ani jednou nezachmuřil? Přestože kolem padnul květ a vichr někdy krutě zuřil. Mě totiž osud nadělil několik dobrých kamarádů. A tak mě ušlo, že jsem žil někdy i pod mě nebo v chladu. Pan Chesterton ten rozsvítil mou hlavu jako lampu na plyn. A v tom
před lesem pochytil, že je tu taky Charlie Chaplin. Jo, Charlie přišel vždycky včas a Chagall další z toho spolku. Nakreslil pro mě jindy zas povětřím lítající holku. A bylo u nás veselo, Morgenstern švakval ententýny. Rembo mě líbal na čelo a tichý kreslil harlekíny. Salvador Dali posvačil, na bříšku plavlasé dívky, a já se divit nestačil, když dal si růži do polívky. A za tím kolem běžel čas a mě unikly souvislosti. No nedivte se, prosím vás, takový krásný společnosti. Lá, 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 lá. Salvador Dali postvačil, na bříšku plavovlasé dívky, a já se divit nestačil, když dal si růži do polívky. A za tím kolem běžel čas a mě unikly souvislosti. No nedivte se, prosím vás, takový krásný. Zase někdy brzy, buď na obrazovkách vašich televizorů, anebo u nás v divadle.